Nedvěř se. A Veverko, když tak to krej na levo těch bráků, jo? Dobře. Wa? Co to? No. Co, co to bylo? 12, 12, 30. Vy tam máte hrvosvod, nebo co přijde? Blesk si to jasné, ale. A 12, 10. A to mě teda překvapilo. Teď nám ho smáhnu, hele, koukej, to bude dobrý. A zablokuje to postup těch ostatních. Tak jdeme plavat zpátky, jo. Nebo to normálně časoval, 8 sekund do konce. 5 sekund do konce. A si normálně stopnu, půjdu z toho mostu, vole, aby se mohl přijet na čas, nebo já nevím. Ne, 20 minut už to je. A tak tu pořád nejsou. RPGčku. Prostě je do vlastních, vole, nebo prostě co? Co se tady děje, vole? 12, 10, ta čára je orientační, vem to klidně mít za sebe. Co to je za bullshit, ty vole? Prostě je to tak nejvíc. Osamu jsem teoriem strašně. Co to je, ty vole?